Čus, tady Řetá Žlut, je vás tam u dalšího videa a dneska se podíváme na další díl zajímavých balíků, ale tentokrát, a mám pocit, že to je fakt snad úplně poprvé, co to dělám, tak bych dneska rád featurenul jeden Wildový balík. Pokud jste nikdy nehráli Wild a jste pořád zažraný akorát ve standardu, tak vězte, že Wild byl vlastně úplně původní formát, který Blizzardi etablovali, kde se mohli hrát všechny karty ze všech expanzí, s některými jako extrémníma výjimkama, jako byl třeba Reward Set, později Hall of Fame, a nakonec se z toho stal takový formát, kde je právě možný úplně všechno, a protože tam je možný úplně všechno, tak opravdu anything goes. Potkáte Big Priesty s Barnesem, který byli ještě přednedávnem maska na standardu, potkáte tam Pirát Warriora, extrémně rychlý agresivní balíky, a když tím říkám extrémní, tak tím se bavíme o turn 3, turn 4 lethal, což je strašlivý. A jeden takovej jako extrémně silný balík, tak je starý dobrý kombo s Avianou a Kunem. A kombo s Avianou a Kunem je úplně jednoduchý. Zahrajete Avianu, která vám zlevní všechny vaše miniony na jednu manu. Zahrajete Kuna, kdy jedna z jeho abilit tak je to, že vám dá 10 many, takže vám vlastně, nebo 10 many ne, ale refresh nemám veškerou vaši manu, takže buď to 9 nebo 10 podle toho, jak jste to zahráli. No a pak si můžete prostě kastit, dá se říct, co chcete. Tenhle ten balík tak je perfektní a aktuálně se jedná dle mého názoru o nejsilnější balík na Wildu kvůli jedné kartě, a to je Juicy Psych Melon. Tahle ta karta, tenhle ten debilní Melon, tak funguje tím způsobem, že on je schopný vám vlastně líznout úplně celý kombo, který v tomhle tom balíku potřebujete, a to je Star Aligner, Medivh, Aviana a Kun. Za 4 many líznete se 4 karty, a protože v tomto balíku hrajete hroznou spoustu urychlováků od Biology Projectu vlastně až k Nourishi, tak nemáte prakticky žádný problém se k tomu dostat klidně ve druhém, nebo ve druhém ne, ale tak je to samozřejmě, jde zahrát ve druhém kole. Jde to prostě zahrát strašlivě rychle. No a to kombo, jak ten balík vyhrává, tak je úplně jednoduchý. Zahrajete Avianu, zahrajete Kuna, refreshnete se veškerou manu, potom zahrajete Medivha, pod Medivhovi zahrajete nějakého dalšího miniona, třeba zahrajete Brenna, a pokud to samozřejmě máte na ruce, a pak dáte Star Alignera. Star Aligner tak dělá to, že když máte 3 miniony, který mají 7 nebo víc životů, omlouvám se, když mají 7 životů přesně, jinak by to právě nefungovalo to kombo, tak dá 7 damage do všech nepřátel, takže včetně protivníka. Když máte Brenna, tak je to 14. Takže vy to tak, nejenom, že clearujete protivníkovi úplně celý board a tím se zbavujete veškerých midrange problémů, jako je třeba Even Shaman nebo i třeba Zoolog, pokud ještě budete žít v té době, ale zároveň jste schopni právě protivníka nějakým způsobem prostě přes to kombo zabít, a když zahrajete ty alignery 2, tak je to 28, když zahrajete 3, což můžete, protože v tom balíku hrajete i Floopa, tak je to už jako zatraceně hodně. Je to extrémně silný balík, občas narazíte na některé problémy, jako je třeba Deadman's Hand Warrior, který na Wildu má extrémní množství životů, a ono prorazit třeba 200 armoru, to už jako je trošku problém. A to samý Iceblock, nicméně věřím tomu, že tohle je package, který by vám měl pomoct třeba zkusit dát na Wildu legendu nebo nějaký lepší rank. Užijte si hry a pokud máte nějaké zkušenosti s Wildem, dejte mi vědět. Já se hrozně rád přečtu v komentářích. Díky a see ya. Ach jo. Lunara versus Maiev. None can escape my fury. The forest fights back. Dobře, řekněme, že je to od Raguna, tak já si nechám všechno. Budeme se tady chvilku bránit. No ten deck má špatný staty, ale ty stejně potřebuješ větší a větší a i levela, stejně potřebuješ jako farmit Azerite, aby si měl nějaký rozumný deck, no. Jako já plánuju mít před Uldirem možná 22 deck. A to teda hraju hodně casual, no, takže uvidíme, jak to samozřejmě dopadne, no. Oh, I see. Zajímavý. To je Fatigue Raguna teda?
Fatik nebo Quest a ještě si Quest drží. Ježišmarja. Kámo, tak jestli mě tady zabiju králíci, tak půjdu normálně asi nainstalovat něco jiného. Tak obojí je problém teda. Let's dance. Teďka máte na ruce 3-3 pokohopera. Fajn. Hele, reputace na Anglery upřímně vůbec nemám tušení, jak se farmí. Já je ještě pořád taky nemám. Já se Pandary vyhejbám, protože vím, že bych tam strávil tak rok. Se všema těma věcma, který se tam dají dělat i takhle legacy. A myslím si, že to jediné, co se dá jakoby efektivně dělat, tak je sbírat nějaký vajíčka někde, který ti to reputace dávají. A pak ta druhá varianta, která ještě je, tak je to, že si kupuješ ty pipy. To jsou takový ty dýmky míru, který ti dávají reputaci týdně. Jsou docela drahý, no. Je dobrý za dvěma ne jedna dvojka, kdyby nečil ta stealth, na tohle týmetě ne. Na tohle týmetě moc ne. Interesting situace. Vegeta nemám tučení, já nejsem člověk, který hraje DKčko, takže musíš se asi optat někoho, kdo ho hraje. Jak to taky trvalo, než se webovku získal přehled, hele, rok a půl, úplně bez problému, jako no, není to hnedka. Protože tam je prostě strašně moc věcí, co můžeš dělat, musíš dělat a tak dále. A pokud nemáš člověka na Discordu, nebo na TeamSpeaku, který ti říká přesně, co se, kde, jak děje a proč to tak je, a do toho třeba ještě nekoukáš na legacy content, abys jako chápal, proč to tak je, tak to trvá prostě dlouho. Šškrist. Oh my god. Kde je to hezlo ten meloun? Tady je ten meloun, tak.
Počkáme. Jako... Shit prostě. Mě to je trochu asi zuskáče už těma králíkama, no. Děkuju. Tle málo. Máme letal, ne? Jo. Je to tam. Fuj. Ah! Hustý, no. Jako 33 králíka jsem to tam už dlouho neviděl, tyjo. Nice. Lunara versus Gul'dan. Ale pokud tě zajímá naše gilda, tak tady někde by měl být normálně jakoby možnost se přidat. Do R1 tě asi nikdo nevezme, ale věřím tomu, že do R2 by ses mohl třeba k nám podívat. Tam jsou špatný hráče jako já, takže nebyl asi problém. Jak jsem slibil, tak jsem udělal. Vítej Arty, tyjo, děkuju moc, dneska je jediný novej sub tady. Díky, brácho. Ať se tady dneska líbí. Yeah! To jak s takovýmhle zoolokem může mít rank 9 ten týpek? Nás to brzo zjistím, pokud to tady tyho nezvládnu jako nějak rychle. Rychle vyndat. Tohle plus 3, jo. Aha.
Čau, Maty. Nevíte, proč je v Čechách tak strašně málo harcovních youtuberů? To těch hodně vysvětlím. Všichni jsou líní jak prasata. A ta druhá půlka, která není líná, tak přišla na Fortnite. Takže třeba Vedry, což byl hardstone youtuber, tak ten přešel na Fortnite. Akorát, že teda Vedry ten tak nějak přichází mezi všema hrama, takže to je zas trošku jako diskutabilní o tom tady mluvit, no. Tohle to je za Samon, ne? Jo. Rampa. Tak. Vedra bych to dával co je jako příklad. A tak tady nikdo jiný není prostě, že jo? Tady nikdo jiný na YouTube nedělal jakoby žádný content. To jsem byl já. Slávek ten dělá content prostě rok. A to je všechno. Opravdu myslím si, že jenom Vedry. Nepotřebuji ani kombo, abych to vyhrál proti tomu Zolokovi, ty jo. No, Shadran teda vůbec znám tušení, kdo je. On den a on back samozřejmě, ale kluci se spíš proslavili Overwatchem než Hearthstone, bych teda řekl. Ale jako samozřejmě v rámci možnosti asi k diskuzi v pohodě. To prtele, to jsou zase takové karty. No. Ne, tak my toho kluci dělali spoustu, to jako samozřejmě souhlasím. Taky jsme dělali spolu dokonce nějaký content, že jo. Tak, kde jsou ty alignéři sakra, tyjo, ale... No, konečně. Tak, vychází to nebo to ještě nevychází? Refresh. No.